Kdy jste objevila rádio jako posluchačka? Vůbec si nevzpomínám, protože moji kolegové mi vyprávěli, jak si hráli na rádiu, jak poslouchali pohádky. Já jsem byla lesní a sportovní dítě. Takže já si myslím, že jsem objevila rádio až na konkurzu, když jsem poprvé seděla před mikrofonem a bylo to ještě navíc soukromé rádio. A já jsem pochopila, že když do toho mikrofonu něco řeknu, takže to uslyší spousta lidí a hlavně, že už se to nedá vzít zpátky. Televizi doma nemáte ještě pořád? Nemám. A rádio ano? Ano. A co si pouštíte v autě, když řídíte? V autě si pouštím jednak naší stanici, protože mě to zajímá. Potom si pouštím průřez stanic Českého rozhlasu, protože mě to zajímá taky. A přiznám se, že k těm komerčním stanicím už sahám málo kdy, ba dokonce dost často mě rozčilují, protože ty reklamy mi nedělají dobře. Já si nechci zaplevelovat hlavu nevyžádaným spamem. Vy jste v Českém rozhlase začínala v roce 2008. Na Houseboatu u Petra Horkého jste říkala, že ty začátky nebyly úplně snadné, protože vás nechtěli ani posluchači, ani kolegové, přicházela jste z komerční televize Nova. Tak neobračila jste to? No, já jsem začínala v Českém rozhlase v roce 2006. Ještě předtím. Když jsem, skoro 2005 by se dalo říct, když šla jsem na dvojku. A tam jsem vysílala jednou, dvakrát týdně, nikomu to moc nevadilo, ale je fakt, že ten cejch toho moderátora z komerčního rádia, protože já jsem šla z frekvence 1 a z komerční televize současně jsem měla. A nikdo nechápal, že už stačilo ten komerční život a že já chci jako dělat rozhovory s vědci a s lidmi, co mě fascinují, já chci se posunout dál a tak dále. Takže začátek byl těžký, ano, obrečela jsem to. Ale já brečím vždycky jako v zákopech, aby to nikdo neviděl. Takže jako na veřejnosti pořád to vypadá, jako že se vůbec nic neděje. Jak vám to kolegové dávali najevo, že tam vás nechtějí, že tam nepatříte, protože jste z té televize Nova a že jste z toho komerčního rádia? No, ona se změnil celý ten radiožurnál, když ho vzala do rukou tehdy Bára Tachecí toho 1. ledna 2008. A právě, že ty změny nikdo nepřijímá rád, takže to bylo občas takové, že prostě nebyly úplně vřelé pozdravy a občas tak po mně někdo hodil nějaké papíry, které jsem jako potřebovala moderačně, ale ono to trvalo pár měsíců a pak to zmizelo. A co posluchači, ti vám taky dávali najevo, že vás nechtějí nějakým způsobem? Ty mi psali, že prostě ať se seberu a táhnu a tak. Nebylo to úplně hezké a já jsem fakt byla v nějakou chvíli na hraně, protože já jsem rádio. Já myslím, že buď rádio jste, anebo nejste. Co to znamená, jsem rádio? Když jste rádio, tak to musíte dělat. Prostě to musíte dělat. Musíte dělat rozhovory, musíte vysílat, máte tu potřebu těm lidem neustále přes to rádio něco ukazovat. Ukazovat jim svět, ukazovat jim něco zajímavého, něco fascinujícího, v mém případě fascinující lidi, zajímavé osudy. Nemůžu si pomoct, jo? Pak jsou lidi, kteří vlastně nejsou rádio, pracují v tom rádiu, ale třeba neslyší úplně dobře. Jo? Někomu řeknete, já budu točit tuhle a tuhle reportáž a protože on je rádio, tak už to slyší. On to slyší hned, jo? Když má někdo tu zvukovou fantazii, když vlastně, jo, tak jako některý režisér třeba dopředu už vidí natočený film, tak my, když si řekneme, budeme něco dělat, už to slyšíme, jak to hraje. Jo, ještě to ani nedělám. A kdy se zlomilo ten pocit, že už jste měla dojem, že jste tam vítaná, že vás mají rádi kolegové, nebo že vás tam rádi vidí, že i posluchači už vás vzali za svou. Pamatujete si ten moment? Ten moment úplně přesně ne, ale ten začátek byl krušný asi tak 3 měsíce nebo 2,5 měsíce a pak prostě někdo, ono u toho rádia je to tak, že ty lidi vás moc jako nepoznávají třeba podle obličeje, ale poznají vás podle hlasu. No, několika mým kolegům se stalo, že nakupovali v masně a najednou se k ním někdo přitočil a říkal, moc rád vás poslouchám, děláte to dobře. No a když někdo přijde za vámi a řekne, hele, já jsem vás tam nechtěl, ale teď se mi vaše práce líbí, tak si myslím, že pro nás to není, to, asi je to ta největší podsta, co může být. Já jsem jednou jela na vleku se svojí dcerou v helmě úplně jako zakuklená. Úplně zakuklená. Vůbec jsem nebyla vidět. A něco jsem jí říkala a nějaký pán, který s námi na té 400 seděl, se taky mě naklonil. Říká, paní Výborná, moc se mi líbí to, co děláte. A já, buf. Že prostě nic nebylo vidět. Vy patříte dnes k nejznámějším hlasům rádia i tvářím, protože už i dnes v rádiu jsou kamery.
budete moderovat koncert ke 100 letům rozhlasu. Je to pro vás satisfakce po tom neúplně snadném začátku, že můžete těm lidem přiblížit těch 100 let Českého rozhlasu? Není to satisfakce, je to obrovská radost, protože to rádio je fakt senzační médium, je nejlepší. Nikdy bych ho za nic nevyměnila. Od roku 91 dělám v rádiu a vždycky říkám, ano, byla jsem v televizi, ale já jsem prostě rozhlasák a rozhlasák zůstanu. To je prostě neměnná záležitost. A když jsme před 10 lety ukládali schránku se vzkazem budoucím generacím, kterou budem teď, dneska, na tom koncertě ve 2015 otvírat a podotýkám, nikdo nevíme, co je na tom vzkazu nahráno. Takže posluchači několika stanic Českého rozhlasu možná uslyší něco, prostě co, já vůbec nevím, co kdo uslyší. Tak když jsme tam ukládali tu schránku před těma 10 lety a já jsem chodila potom každý den okolo té časomíry, která odměřovala ty minuty do konce toho, těch našich stých narození, tak jsem si říkala, to by bylo tak hezký, kdybych tady ještě, až budou ty stý narozeně, kdybych tady ještě byla, kdybych tady ještě pracovala, kdyby mě nevyrazili, kdybych si to mohla užít. A teď vlastně budu stát na tom jevišti s kolegou Jirkou Holoubkem z Dvojky a strašně se na to těším, protože mluvím vlastně za všechny lidi, nejenom co v tom domě pracují teď, ale co v tom domě pracovali přede mnou. A to je obrovský závazek, protože to jsou ty lidi, kteří dělali to, co děláme my se stejnou vášní, kteří řvali do mikrofonu, když americká letadla nalétávaly na Vietnam, prostě okolo nich padaly bomby a oni měli tu potřebu, že musí reportovat, že je musí být slyšet. Stejně jako to dělá náš kolega Martin Dorazín, dneska na Ukrajině. A spousta podobných lidí s podobnou vášní prostě ukazovat ten svět, sdílet ho, sdělovat ho a snažit se prostě udělat to, co nejlíp a co nejobjektivně. Dokonce měřili i Jezevčíka. To je pravda. Vydali jsme krásnou knihu, jmenuje se Rozhlas, to je to ke stým narozeninám, protože Český rozhlas má senzační archivy, ale i obrazové, pozor. A tam jsou fotografie, které fakt nikdo nikdy neviděl. A je tam obraz našich kolegů, myslím, že to je rok 47, kdy, protože rádio, v rádiu musí pracovat lidé hraví, lidé, co umí probouzet vaši fantazii. A tam je skutečně fotka našich předchůdců, jak udělali nějakou soutěž pro posluchače, kolik měří studiový jezevčík, Eda, nebo já nevím, jak se jmenoval. A tam skutečně 7 lidí stojí v zákrytu nad jezevčíkem, paní mu přidržuje čubáček a pán vzadu ho drží za ocásek a velmi seriózně s vážnými výrazy prostě toho psa měří. A já si myslím, že bez určité míry hravosti to rádio nemůžete úplně dělat. Thank you.